přes 2000 fanoušků přijelo do Olomouce podporovat Baník. I v té těžší době pro Baník, které se Baník nachází, že jo, nebojuje o titul, teď nakonec spadli i do té skupiny o záchranu, takže přes 2000 fanoušků jede na venkovní zápas. Ta kulisa byla úžasná, musím říct. Baník má vždycky skvělý fanoušky, to víme, i když občas to trošku přeženou s tím fanděním, ale jezdí v hojném počtu. A mě osobně teda musím říct, mrzí, že Baník nehraje ve vyšších patrech, protože prostě pro mě je to tradiční klub, ty bitvy chybí tam prostě v té přední části a zrovna i vlastně teď mají, že jo, výročí kulatý tenhle rok, jestli se nepletu. Nebylo to nebo, loni. Nebo jestli to nebylo loni, to loni. Už možná loni, to nevadí. Ale oni slaví už asi 3 roky těch 100 let. Jasně, ale není to prostě hodný jména Baníku hrát o sestup. Mm-hmm. Takže osobně si přeju, aby Baník v příští sezóně, doufám teda, že nespadnou, co tomu nevěřím, ale že v příští sezóně se dají dokupy a budou hrát o přední příčky. Krásná trefa Tomáše Ladry v zápase Mladá Boleslav Zlín. Gól na 1-0. Zápas nakonec skončil 1-1. Ale zeptám se na to, Jakube, že Boleslav vlastně nemá o co hrát. Jo, nahoru je to daleko, dolů taky. Jak se asi hrají takové zápasy? Tak asi jde především o to nějak odehrát, jako slušně, že ano, jako nezranit se, že? A už tak se dívat na tu jako další jako sezónu, co tam jako, že urvat, no. Ty hraješ třeba rád zápasy, kde o nic nejde? Ty mám nejradši. Jo? Ano, nikdo se nekoncentruje a já můžu jako vyniknout. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.